Protože já jsem tam poslal měšťáky a tamhle to zavřený je lankem. Takže já jsem tam měšťáky stát, já myslím, že tohle je prostě. Dobrý. Malý dítě. Nechal jsem to, jo? Tak jestli tam můžeš. Už tam. Pando. Já bych totiž chtěl, aby dokavať na nepřijel té autobusy, ty lidi už si neodepujeme. 80, no vole.